Jak by tedy důchodová reforma měla vypadat? To je samozřejmě pořád ještě otevřená otázka, ale myslím si, že ten základní struktura by měla být jasná. Základní průběžný systém, tak jako teď, do kterého neoslabíme příjmy, potom systém podnikový nebo respektive produkty důchodové, které jsou vázány na podnik, které umožňují určitým způsobem reagovat na třeba těžké situace některých profesí. Teď jsem nedávno mluvil o tom, že si těžko dovedu představit, že pokrývač bude běhat do 67-5 let na střeše, čili systémy, které umožní reagovat na tuto situaci. A potom dobrovolný kapitálový systém, když už si lidé chtějí spořit, tak proč by nemohli, ale jenom říkám dobrovolný a nikoli přehnaně podporovaný státem.